Dobrý den, zdravím vás ze střechy Českého hydrometeorologického ústavu. Zítra začíná klimatologický podzim a v letčemž budou tyto dny podzim připomínat. Po ránu se ojediněle budou tvořit mlhy a pravděpodobnost růstu hub je poměrně vysoká. Tak snad budete úspěšní. V sobotu čekáme na obloze většinou polojasno až oblačno. Zejména na severu se místy vytvoří přehánky, odpoledne ojediněle počítejme i s bouřkou. Teploty po ránu 14 až 10 stupňů, maxima přes den příjemných 22 až 26 stupňů Celsia. V neděli bude většinou oblačno, místy s přehánkami, ojediněle i s bouřkou, ale během nebude od západu srážek ubývat a bude se také protrhávat oblačnost. V neděli ráno čekáme teploty 15 až 11 a maxima 20 až 24 stupňů Celsia. Věřím, že si slunečních paprsků tu a tam užijeme, vítr také zeslábne, takže to bude určitě příjemný víkend.